Nebojte se, zločince v autě policisté dokáží zadržet velmi rychle. A navíc to byl jen figurant. Pro diváky opět zasahovali při každoroční oblíbené akci, kterou i letos organizoval v zámecké zahradě ve spolupráci se složkami IZS Dům dětí a mládeže Luhačovice. Letos to bylo ve čtvrtek 14. září. Dneska tady v zámecké zahradě v rámci týdne mobility 2017 máme ukázky integrovaného záchranného systému. Bude tady k vidění i zájmový kroužek agility a zájmový kroužek hasičský při Dodomo Luhačovice. Kromě ukázky agility budou tady také služební pejskové z oddělení služební kinologie krajského ředitelství policie Zlínského kraje, ale také tady budou ukázky policie České republiky a potom tady bude také vyprošťování zraněných osob z havarovaného vozidla, což je hasičský sbor Zlínského kraje požární stanice Luhačovice. Máme tady preventivní skupinu, máme tady také z dopravního hřiště pana, který bude mít stanoviště s alkobrýlemi, budou tady šlapací autíčka, takže při této akci se propojuje nejenom poučení a také to, že žáci mohou nahlédnout do práce hasičů, policistů a záchranářů, ale také zábava, kdy se podívají, že třeba v rámci profese mohou časem být zručnými kinology nebo psovody, anebo třeba se dají právě k práci k těmto sborům, které jsou prospěšné nám všem.